sobotu odpoledne se ve sportovní hale na Štěrkovišti konal čtvrtý ročník mezinárodní přehlídky pohybových skladeb. V programu jehož hlavním motem není vyhrát, protože se jedná o nesoutěžní přehlídku, ale zúčastnit se a ukázat, co dovedou, se divákům představilo ve 28 skladbách zhruba 300 děvčat v různých věkových kategoriích, ale i tanečních a pohybových žánrech. Děti jsou z Ostravy, z Brna, z Lín, Hradiště, Napajedla, Slovenská Dubnica nad Váhom, místní samozřejmě domácí otrokovický klub. Právě domácím děvčatům se dostalo od publika bouřlivého přijetí. Není se čemu divit, jejich vystoupení nabité energií totiž v letošním roce sbírá úspěchy všude, kam se otrokovické tanečnice vypraví. Hlavně děvčata z wellness týmu, které pozbírali několik zlatých medailí, stříbrné, bronzové, takže letos jsme v celku úspěšní. Přestože přehlídka pohybových skladeb v Otrokovicích byla nesoutěžní, i tady se rozdávaly ceny. Porotu tvořili všichni návštěvníci akce, kteří volili nejsympatičtější, nejnápaditější a nejoriginálnější vystoupení. Drobné dárky a sladkosti ale čekaly na všechny vystupující.